leté výročí založení Československa pro mě znamená především úkol. Já to beru jako svůj úkol svým dětem, nějakým způsobem přiblížit české dějiny tak, aby pro ně byly zajímavé a inspirující. To výročí podle mě není především o nostalgickém vzpomínání, ale spíš bychom se měli dívat dopředu a budoucností českého národa jsou děti a já mám 4. A snažím se najít způsoby, jak ta velká a slavná výročí, která budeme slavit v tom jubilejním roce, přiblížit také dětské mysli. Takže spolu čteme obrázky z českých dějin a pověstí, čteme s dětmi také Jiráskovy staré pověsti české a díváme se na ten výborný kreslený seriál dějiny udatného českého národa. Zdá se mi, že ten pozoruhodný humor, který autoři všech těchto děl, snad s výjimkou Jiráska, projevili v tom, jak podávají ty velké a slavné příběhy našich dějin, je přesně klíčem k dětskému srdci. To znamená, mně připadá, že hlavně musíme získat děti proto, aby jim české dějiny připadaly jako zajímavý příběh, ve kterém stojí za to pokračovat. A to je můj úkol pro ten jubilejní rok 2018. Já beru český národ především jako velkou rodinu, tak si myslím, že ty velmi rozmanité a spletité české dějiny jsou také takovou jakoby velkou rodinou, kde jsou všelijací podivíni taky mezi našimi příbuznými a předky, ale přesto se nějakým způsobem můžeme cítit jako součást jednoho a téhož příběhu. To znamená, mně přijde v naslouchání všem těm velikým a slavným i méně slavným tradicím českých kulturních dějin pozoruhodný rys, vynořující se takřka ve všech etapách toho českého příběhu. A sice jakási houževnatost nevelkého národa, taková, řekl bych, skoro hobití houževnatost, která vlastně překonává ten nesnadný úděl českého lidu obklopeného mnohem většími a silnějšími sousedy. Přijde mi, že houževnatost českého lidu v kombinaci s nezaměnitelným smyslem pro humor a taky smyslem pro hudbu a pro poezii, to jsou velmi podstatné, vzácné vlastnosti našeho národa. Je to takové rodinné stříbro, takové dědictví po předcích, které stojí za to rozvíjet a pokusit se to nabídnout tedy nejenom nám, kdo dneska žijeme, ale také těm generacím, které teprve přijdou. Já si docela přesně pamatuji okamžik, kdy jsem poprvé nějak vnitřně procítil svoje češství. Bylo to v listopadu 1989, kdy jsem slyšel Martu Kubišovou, kterou jsem od dětství miloval, zpívat slavnou píseň Modlitba pro Martu. Vím, že tehdy mě na tom velmi zarazilo, že se to jmenuje Modlitba. Nějak tak jsem spolu s rodiči prožíval tu silnou atmosféru sametové revoluce a zároveň mě nějakým způsobem utkvělo, že se vlastně Marta Kubišová modlí nebo že vyslovuje cosi, co má jakousi duchovní hloubku. Pak jsem listoval v tlustých knihách, dočetl jsem se, že ta slova té slavné písně pocházejí od Jana Amose Komenského a jeho příběh mě neobyčejně inspiroval, já jsem se stal učitelem právě proto, jak moc mě oslovil příběh Jana Amose Komenského. A zároveň jsem trnul, když jsem četl ty jeho hrozné životní osudy. To by skutečně bylo na akční film, jaký velmi pohnutý životní příběh tento učitel národů, velký pedagog 17. století prožil. A já musím říct, že mě vlastně překvapovalo, jak to, že ta jeho naděje, o které tak úžasně zpívala Marta Kubišová, vlastně vůbec mohla zaznít jako jakýsi výtěžek jeho velmi krušného, trpkého života. Já bych čekal pesimismus, čekal bych hořkost, čekal bych zlomenost člověka stíhaného osudem. A on vyslovuje tahle moudrá, velkorysá, krásná slova, plná naděje a výhledu do budoucnosti. A nějak, když jsem si potom přečetl Labirint světa a Ráj srdce, tak mi došlo, že Komenský mohl přes všechna ta utrpení, kterými prošel, nakonec dospět k takovéhle naději. Díky tomu, že jaksi čerpal sílu z hůry,
z víry, lásky a naděje, která není jenom výsledkem lidského předsevzetí, ale kterou člověk přijímá jako dar a zároveň jako úkol. A musím říct, že Jan Amos Komenský, učitel národů, mě inspiroval nejen k životní dráze učitele, ale také mě dovedl až na práh víry, lásky a naděje, která jemu tehdy dávala sílu zápasit s životními úskalími a která jí dává i mně.